Ve varhaním sále základní školy Boženy Němcové v Litoměřicích začal tradiční hudební festival pěveckých sborů Litoměřická notička. Letos se koná již 27. ročník a představí se na něm více než desítka pěveckých sborů z Litoměřicka i dalších míst Ústeckého kraje. Zahájili ho naše přípravné sbory Kocouři a Kluci a hostitelský sbor z Masarykovy základní školy Bobulky. Litoměřická notička bude mít celkem 4 koncerty, ten dnešní tedy byl zahajovací první, druhý bude 3. května v pátek, to bude regionální přehlídka pěveckých sborů Ústeckého kraje a jmenuje se Chorália Magna, je to vlastně národní přehlídka a její regionální kolo Ústeckého kraje proběhne u nás ve škole. Na té vystoupí 12 sborů, proběhne vlastně i soutěž. Jeden nebo dva sbory mohou potom postoupit do národního finále. Třetí koncert Litoměřické notičky nabídne v pátek 10. května vystoupení sborů Drážci a Barvičky a poslední koncert obstarají chlapecké a mužské pěvecké sbory Páni Kluci a Páni z Kalicha v pátek 24. května od 18 hodin rovněž ve varhaním sále základní školy Boženy Němcové. Litoměřickou notičku pořádají základní škola Boženy Němcové, klub přátel chlapeckého sboru Páni Kluci a občanské sdružení Puele Cantantes. Srdečně zveme všechny Litoměřičany, aby se přišli podívat na naše koncerty a podpořili naše zpěváky v jejich úsilí.